Terezie Táborská před mítinkem Kladno hází, tak jak vyhlížíte ten svůj start na 200 metrů? Tak já se na to těším, myslím si, že to bude určitě skvělý závod a doufám, že nám vyjdou i podmínky a že všechno bude tak, jak má. Ten běh bude hodně nabitý, jsou tam i soupeřky ze zahraničí s výbornými osobáky, tak vyhovuje vám to takhle startovat s těmi i třeba lepšími soupeřkami? No, já si myslím, že s takhle dobrýma soupeřkama jsem snad ještě nikdy nestartovala, takže uvidíme, ale myslím si, že to bude skvělý a bude to určitě přínosná zkušenost do budoucna. Na jaký čas budete cílit? Já bych řekla, že snad zase kolem těch 23:50 bych si přála, ale samozřejmě vrchol sezóny bych měla mít až v srpnu, takže uvidíme, snad co nejlíp. Pokud se bavíme o tom vrcholu sezóny a celkově o té sezóně, tak je cílem mimo jiné překonat národní juniorský rekord na 200 metrů? Tak samozřejmě by to bylo fajn, ale myslím si, že na to mám když tak ještě celý další rok, takže když to padne, tak to padne, když ne, tak se nic neděje, život jde dál. Jak vlastně probíhala ta příprava letošní? Vlastně já jsem se připravovala teda nejdříve na soustředění v Břeclavi v Česku a potom jsem vlastně se štafetou 4x100 se připravovala na Tenerife. Děkuju moc a zítra hodně štěstí. Děkuju.